Strana 10 nad druhým cvičením je další chytrý rámeček, ten začíná. Úhly bývají různě velké, takže na různě velké úhly se podíváme tady na video. Tak, úhly bývají různě velké. A teďka pozor. Jo, a teď si musím také vzpomenout, co to je vlastně úhel. Na, ně, na předchozím videu jsme si říkali, že je to část roviny, která je ohraničená dvěma polopřímkami se společným počátkem a že ho také ten úhel značíme obloučkem. Takže tady zatím obloučkem není označený, ale už ano. A tady už jsou ty polopřímky LM L, K a tady je ten úhel, který tyto dvě polopřímky ohraničují. Ale tohle to je docela malý úhel. A teďka se... Jo. A tenhle ten se je daleko větší a ten má tady tečku. Tak to bude něco zvláštního. Uvidíme. A ještě větší úhel. Aha, ten je ohraničený polopřímkami Sr, R, pardon, st. No a tenhle, ten úhel, ten je úplně největší z těchhle. Těch. Výborně. Takže vidím, že úhly mohou být různě veliké, ale nejčastěji se budeme setkávat s pravým úhlem, který značíme obloučkem s tečkou. Aha, tak to bylo to, co mě bylo divné. Takže to je pravý úhel. A pravý úhel svírají například sousední strany čtverce a obdélníku. Jo, takže tohle je obdélník a tady uvnitř jsou ty čtyři pravé úhly. Mhm. Dobře, takže já dokážu říct, nebo spíš odhadnout, co je pravý úhel. A vidím, že úhly mohou být různě veliké.